opět podíváme na Pet Simulator 99 no a v dnešním videjku si budeme povídat o věcech, které se dějou teďkon ohledně mého kanálu, mých streamů no a taky si v dnešním videjku ukážeme, jak se nenechat skemnout RAP bagem což je jeden z nejčastějších skemů nebo takových disprofitů, který děláte na plazách, no a taky si ukážeme jak získat zdarma třeba Brawl Pass, Huge, Jemmy, Hideout klíče nebo Robuxy do Robloxu jenom za sledování mých streamů Každopádně, čím začneme, tak je tím, proč teď nejsou streamy na YouTube, proč teď nejsou streamy na Twitchi a cože se vlastně stalo. Ne, nebojte, jsem úplně v pořádku, nic mě se nestalo. Každopádně, pokud jste v poslední době nechodili na moje streamy, tak v poslední době jsme se snažili získat partnera s Kikem, což je streamovací platforma, budeme si o tom ještě dneska povídat. No a toho partnera jsme konečně dokázali na Kiku získat. No a proto teď nově jsou streamy pouze na Kiku, kik.com lomeno LP, odkaz máte v popisku a taky v první připnutý zprávě dole v komentářích, když půjdete psát komentář. Mělo by to být u každého videa, u každého shortu, takže kdybyste náhodou zapomněli, mělo by to tam být vždycky, ale rozhodně po dnešním videjku už nezapomenete. Každopádně, ještě než se do všeho pustíme, co se týká Kiku, jak získat Robuxy a všechny tady ty věci, tak vám musím říct jednu velkou, ale velkou novinku a ta velká novinka se týká naší stránky Z values. Tady tu stránku si možná pamatujete jako stránku na nové věci, na nové itemy, kde určuje vlastně jejich cenu. No a taky tady na té stránce můžete získat každý jeden den huge vajíčka, hoverboardy, něco zadarmo. A to, když půjdete na Sivelius, odkaz máte taky dole v popisku, kliknete si tady na ten dáreček, tak si sem dáte jenom váš Roblox a můžete se zapojit do soutěže. Zrovna tady probíhá soutěž o Huge Wizard Vestýho. Můžete se připojovat každou hodinu, čím víckrát se připojí tak tím větší šance je na výhru. Každopádně, k tomu by tady ta stránka neměla sloužit. Tady ta stránka by měla sloužit hlavně k čekování cen a RAP bagů právě v Pet Simulatoru 99. Co je to RAP bug? Tak to je to, že lidi bagnou takovou tu cenu, co to ukazuje přímo v pet simulátoru a pak jdou prodávat třeba nějaký damage pety úplně na cenou a vy si říkáte, ty kraso, cože, je? ono je to nižší než RAP, tak to koupíte a ve finále to pak už nemůžete prodat. Ukážu vám tady teď pár příkladů RAP bugů, co se stalo za poslední dobu, co si pamatuju. Je to například tady, když si dáme ovoce, dáme si tady Apple Fruit, tak vidíte, že tady prostě najednou z ceny nějakých 290 15, 209 skočilo jablíčko na cenu 3000 za jablíčko a teď si věmte, že byste jich koupili třeba 20 000 kusů, kolik byste na tom prodělali a tady vidíte, že už to krásně klesá, takže cena tady na Sivelius by měla být aktualizovaná každý 4 hodiny, pokud se změní, můžete se podívat do grafu, jak se ta cena vykreslovala, jak ta cena šla, plus tady se můžete podívat, jak se ta cena aktualizovala, v kolik hodin, no a doporučuji vždycky, když půjdete cokoliv kupovat na plaze, mrkněte na Sivelius, mrkněte, jak se ta cena pohybuje, třeba například budete chtít do něčeho zainvestovat, a řeknete si třeba, ty dneska bych zainvestoval do dejme tomu Diamond Charmu a podíváte se, že Diamond Charm není úplně dobrá investice, protože se takhle pořád drží na podobné hodnotě, ale zase na druhou stranu si třeba řeknete, ty dneska bych třeba zainvestoval do Cat Hoverboardu, no a vidíte, že Cat Hoverboard od 10. do 12. tak získal Nějakých, dejme tomu, 40k, a vidíte, že ta jeho cena stoupá pořád nahoru, takže třeba by to nemusela být špatná investice. Najdete třeba i lepší investice typicky nejlepší investici, co můžete udělat, tak jsou exkluzivní vajíčka. Když se podíváte třeba na Nightmare vajíčko, tak Nightmare vajíčko tady krásně takhle stoupá. Samozřejmě můžete udělat i nějaký propad dolů. To pak už záleží, co se děje právě v pet simulátoru, co jde získat, co nejde získat, jak je to s džemama, ale můžete se sem vždycky podívat. Plus každou hodinu se můžete zapojit právě do soutěže a vyhrát nějaký huge nebo cokoliv. Pokud vyhráte, je to osovaný vždycky na streamek a přijde vám to rovnou do mailboxu. No a teď už si teda jdeme povědět o tom, kde je vlastně streamu, kde můžete sledovat streamy a co můžete získat zdarma. Streamu teď na Kiku, což je streamovací platforma podobně jako třeba YouTube nebo Twitch. Každopádně Kik je teď jedna z novějších platform, no a vy, když si kliknete na ten odkaz, který máte v popisku, nebo v první záložce v komentářích, nebo si stáhnete na vaše chytré telefony, aplikaci Kik, je to jak na App Store, tak na Google Store, takže pokud máte Apple nebo pokud máte Android, obojí by mělo jít, tak se dostanete tady vlastně na tu moji hlavní stránku. Tady vidíte, že už mám krásných 4230 followerů, tady máte když tak záznamy vžeš, ze všech streamů, tady máte nějaký top klipy, tady máte about a tady máte všechny ty odkazy, na které jste zvyklí, jako třeba budete kupovat něco na Alza na Slovensku, kliknete si tady na Alza SK, nakoupíte, podpoříte moji tvorbu, něco si vyheurejkujete, podpoříte moji tvorbu, a nebo si budete chtít zahrát nějakou naši kreativ mapu ve Fortniteu, kliknete na kreativ map a tady máte vlastně kódy všech našich kreativ map, když si je takhle rozkliknete, tak si můžete prostě zahrát jakoukoliv naší mapu, tady máte vždycky ten kód. No a taky tady máte, když tak, Linktree, kdybyste nenašli nějaký odkaz, v Linktree máte odkazy na Discord, mají všechny YouTube kanály, Twitter, prostě všechno, co potřebujete. No a teď... Pokud chcete sledovat streamy a získávat body, tak potřebujete na Kiku vytvořit účet. Pokud chcete vytvořit účet, tak si kliknete tady na Sign Up. No a tady si zadáte svůj e-mail, datum narození, vaši přezdívku a heslo. Nebo se můžete přihlásit pomocí vašeho Google účtu nebo Apple účtu. Pozor, pokud zadáváte heslo, je potřeba tam mít jedno velké písmeno. Je potřeba tam mít jednu číslici a je potřeba... Tam mít jeden speciální znak, takže třeba zavináč, hashtag, otazník, to heslo si hlavně zapamatujte, ať pak nepřijdete o ten váš účet a tím pádem i o nazbíraný body. Každopádně, pokud máte přístup na ten e-mail a přišel byste o heslo, tak se dá normálně přes e-mail obnovit. Já se tady teď přihlásím, protože zaregistrovaný už jsem. Každopádně, když se zaregistrujete, přijde vám verifikační e-mail, tam bude takový kód, jenom ho tam dáte, potvrdíte a jste přihlášený, stejně tak jako se teď přihlásím já. Tak i po přihlášení mi přišlo verifikační heslo, takže já ho tady potvrdím a jsme na kiku. Tady hned co nejvíc udělat, co je nejvíc důležitý je kliknout tady na follow, mělo by to vypadat takhle, takže si tady dáte tady to srdíčko a měli byste mít follow u mě, je důležitý, abyste měli takhle kliknutý follow plus zapnutý notifikace, to je mega důležitý, i pokud budete právě koukat z té aplikace, potom tady máte giftnutí suba, což je skvělá věc, protože Kik jako jedna z mála platform nám tvůrcům dává 95% skoupeného suba a pak tady máte subscribe, což je, že si koupíte suba a vlastně takový předplatný na mých streamech pro sebe. No a pokud máte koupený předplatný, dostáváte 50 bodů za 5 minut sledování streamu pozor, musíte psát do chatu, ale nebojte, pokud suba nemáte koupenýho, nemůžete nic kupovat online, nevadí, i bez toho koupeného suba dostáváte body, akorát, že dostáváte 5 bodů za 5 minut, zase je potřeba psát do chatu, co je na Kiku skvělý je, že tady máte offline chat, takže když si tady kliknete takhle na chat, tak normálně si tady můžete psát s kámošema i během toho, co já nestreamu, no a pokud chcete vědět, kolik máte nasledovaných bodů během toho, co já streamu živě, tak dostáváte každých 5 minut 5 bodů, akorát občas to chvilku trvá, než se vám ty body započítají, tak si napíšete do chatu takhle vykřičník body, kliknete na enter, ono vám to vyskočí, kolik máte bodů, vždycky když to napíšete, tak vám to sebere dva body, tak aby to lidi nespamovali a napsat to můžete vždycky jednou za 10 minutek, takže vždycky si to rozmyslete, než to napíšete, ať zbytečně nepřijdete o body. No a potom, když máte dostatek nastrovaných bodů, tak napíšete do chatu vykřičník SHOP Vyskočí vám odkaz na shop, na ten si kliknete a máte tady krásně náš. Botrix Shop, kde máte věci, které si můžete koupit za nasledovaný body úplně zdarma, nemusíte nic platit, za kick nic neplatíte, je to zdarma, nic vás to nestojí, prostě jenom koukáte, píšete do chatu, stejně jako jste byli zvyklí na YouTube a můžete si tady koupit třeba výbaxy do Fortniteu, můžete si tady koupit ticket na klávesnici XPG Summoner, kde vylosu na konci měsíce jednoho výherce, který si odnese klávesnici, můžete si tady koupit třeba Huge do Pet Simulatoru, můžete si tady koupit 10 milionů gemů do pet simulátoru, můžete si tady koupit třeba Brawl Pass, můžete si tady koupit 100 Robuxů, ale musíte se předtím připojit do naší skupiny, abych vám to mohl poslat. No a když třeba našetříte 15 000 bodů a budete si chtít koupit Robuxy, tak si kliknete tady na koupit a tady máte příkaz, který musíte napsat do chatu. Vždycky je potřeba, když píšete ten příkaz, napsat tam váš nickname, který máte na té hře, nebo třeba Supercell ID, pokud kupujete Brawl Pass, abych já vám to mohl poslat. Takže teď do chatu vybral jsem si třeba 100 napíšu vykřičník, shop, buy, 100 Robux, mezera, můj nickname vždycky, co se týká Robloxu, tak potřebuji, aby to byl ten nickname za tím zavináčem, takže tam napíšete třeba Mahonka 1, 2, 4, dáte enter, Botrix vám napíše, že jste si to koupili, já nemám dostatek bodů, takže nemůžu použít tady ten příkaz, takže mi Botrix napsal, že ten příkaz nemůžu použít a kdybych měl dostatek bodů, tak se to použije, no a pak už jenom čekáte, až já budu streamovat a budu odesílat odměny a dostanete právě tu vaši odměnu zdarma. Co se týká ještě dalších odměn, který plánuju do budoucna, tak bych chtěl udělat tiket na Titanika, že si budete moct koupit tiket a vlastně vyberu z těch tiketů jednoho výherce, který dostane Titanika a já za ním zajedu, předám mu Titanika s celou krabicí i uh, s tím kódem na Titanika a společně ho aktivujeme, pokud byste nechtěli, abych za váma jel, nevadí, pošlu vám to poštou, ale myslím si, že by z toho bylo dobrý videjko, takže až bude nějaký Titanik na prodej, tak ho takhle společně koupíme, já doufám, že dorazíte za náma na kick, doufám, že budete používat cvalues.com, doufám, že jste všechno pochopili, pokud ne, dejte mi vidět dou do komentářů, hoďte si follow určitě ke mně na kick, ale taky samozřejmě ke mně na Instagram, připojte se na Discord, v popisku máte všechny potřebné odkazy na náš merch Heureka Alza, ale vy už to teď budete určitě všichni mít na kiku v popisku, protože budete sledovat každý stream. Mrkněte na ostatní videjka, sad s Varmy LP v Fortnite shopu a vidíme se u dalšího videjka nebo streamu. Čau čau!